Zpěvák, herec a kdysi také tanečník, který je na scéně bezmála 60 let. S kapelou slaví letos výročí 50. V roce 2002 prodělal mozkovou příhodu, po které se musel znovu učit mluvit. Jeho velkým comebackem je písnička Půlnoční v roce 2011 a jeho celoživotní oporou je mladší bratr Václav a Jan Neckářovi. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Kdy začala ta vaše společná kariéra? Jsou to bacily, když jste zakládali kapelu, anebo společné působení sahá ještě dřív? No. Jak se to vezme? My jsme vlastně od malička spolu vystupovali, když mi byly 4 roky, tak jsem dostal k Vánocům, jsem dostal od svého otce tahací harmoniku, heligonku, lignu, kterou ještě pořád mám a občas ji používám na koncertech. A naučil jsem se první píseň, mimochodem to byla oblíbená Stalinova píseň Sulika. Tu hráli tenkrát v Československém rozhlase od rána do večera v těch 50. letech. No a pak jsem se naučil další lidové písničky a bráchu jsem doprovázel, protože ten už zpíval, že? Ten už... v deseti letech už zpíval v opeře, že jo? Vy jste, Václave, chtěl být už jako malý kluk zpěvákem? No, pořvával jsem po chodbách v divadle v Ústí nad Labem. Tam působili rodiče vaši v divadle? Ano, ve Státní opeře. A ona vlastně, ta vaše kariéra, začala velmi časně. Vám nebylo ještě ani 20, jestli si to dobře pamatuju. No tak na jevišti jsem byl poprvé, když mi bylo 10 let, v roce 1953. A tenkrát pan dirigent Viktor Málek připravoval Verdiho Otelo a pan Verdi napsal do druhého jednání dětský sbor. A tenkrát v Ústí nebyl ještě dětský sbor a tak pan dirigent zkusil, abych to zaspíval dětský sbor sám. Od té doby jsem solista. A kdy byste zaznamenal, že skutečně se stáváte populárním, nechci říct úplně slavným, ale kdy přišel ten zlom, že vy jste vnímal, že jste populární zpěvák, žádaný? No tak vzhledem k tomu, že mě nevzali na Damu, tak jsem měl štěstí, že pan ředitel Lubomír Poživil mi vzal do Elevské školy. Byla skvělá herečka Zdenka Šebestová, která nás učila vlastně skvěle dikci. A takže myslím, že něco jsem trošku naučil. Jak jsem říkal na začátku, než jsme začali točit, je to na seriál. Vašek začíná od začátku úplně. Otázka byla, kdy jsi měl pocit, že jsi populární. Já si myslím, že to bylo v okamžiku, když jsi přišel z plzeňský Alfy, z divadla Malých forem. Do Rokoka. Je to tak? Tak myslím, že tím, že mě poprvé vzali do televize Jaromír Vašta. Tenkrát byly nějaký v Jablonci trhy. Bižuterie, ano. Tam vlastně jsem poprvé zpíval na kameru. I vám jednou bylo 17. Tam tě televizní publikum zaregistrovalo, ano. Se svýma pohybama. Proč vás nevzali na Damu? Třikrát tě nevzali. No poprvé, že mám špatné sykavky. Po druhé, nevím proč. A po třetí, na Jamu Vlasta Fialová mi tenkrát říkala, že už jsem u divadla, tak to mi nechcem. Že už jste byl hotový. Že měl asi už profesionální
přednést, tak už jako si mysleli, že už ho víc nenaučí. Nicméně v té kariéře to nic neznamenalo ve finále. Vy jste se dostal na scénu a teď mi ještě prozraďte, Vašku, kde se ve vás vzal ten talent k pohybu? Samouk? Ale táta se hýbal, že? No táta... Máma taky vlastně. A táta hrál v operetě v Pardubicích, tančil. Mimo jiné dělal gymnastiku taky a zběhl k cirkusu, že jo? Ještě v mladých dobách. A to já o vás vím, že vy jste chtěl být cirkusovým jezdcem, je to tak? Jako mladý, někde jste to řekl, že jste chtěl jezdit na koni v cirkusu. No, to je pravda, no. Ještě u toho pohybu bych chvíli zůstala. V tu dobu to byla vlastně nevídaná věc, to nikdo tady nedělal. Musel jste si to prosadit v divadlech nebo u režisérů? Bylo to jako těžký tohle předvést tehdy? No to, bylo to výjimečný? To bylo, když jsem šel na konkurs do divadla Alfa v Plzni a nestál jsem u mikrofonu, ale tak jsem se hejbal a pan ředitel Svatoň tenkrát říkal, nemůžete normálně, stojíte jako pan Chleděl. A pan Ondráček říkal, no to, že se takhle hejbá, tak toho vemem. A Marta Kubišová, ta byla v hledišti, tak mě teda vzali tím pádem. No. Bacily vznikly vlastně poté, co byla ukončena ta éra Golden Kids a Vašek měl kapelu. No Vašek totiž chodil na ty koníčky do Chuchle a tam potkal jakéhosi, to byl takhle velký člověk. Hanuš Buncl. Hanuš Buncl, černý bookmaker. Kamarád s různýma lidma, nebudu říkat. A si ho tam všiml, že jo, my jsme jim pak, když chodili spolu, řekli malej jde s velkým, jo. Teda malej jde s velkým. A říkal, pane Necká, jako už se chodíte na ty, na ty Chuchle a tady kartáčujete z Kobylky, pomáhal Ferdovi Minaříkovi, že jo. Ferdovi. A proč si nezaložíte kapelu? To bylo po tom roce asi. Co zakázali Golden Kids, že? No a tak Vašek přemýšlel, domluvili se ještě se Zdeňkem Rytířem, no a Ota Petřina, který taky v podstatě neměl čeho píchnout v té době, a tam jsme založili Bacily, no. Ale to slavíte 50 let. Bacily vznikly kvůli tomu, že brácha napsal s Zdeňkem Rytířem Doktor Dam de Dam. Píseň, ano. Tak... První píseň, kterou mi brácha vzal a naspíval jí. To ještě nebyly Bacily. No a Zdeněk říkal, že jak by se teda ta kapela bude jmenovat, protože když by to bylo anglicky, tak by to zase museli... No jo, to vlastně přišlo do doby, kdy se museli přejmenovávat všechny kapely, které měly anglický název. Blue Effect musel být, Modrý Efekt, že jo. A Bacily, Rangers, že jo, museli být Bacily Plavci. Rozšiřujou muziku, tak. No. Tak to vzniklo. Tak to vzniklo, jo. Díky Zdeňkovi, no. No jo, zdravíme, tak všichni nás opouštěli, no. Ta slibně rozjetá kariéra byla přerušená tím, co všichni víme, to je událost v roce 2002, vaše mozková příhoda. Mě zajímá vyjádření vašeho lékaře, bylo, že to byla lehká mozková příhoda. Přesto vlastně ten důsledek byl poměrně vážný. No, já jsem měl štěstí, že moje praktická doktorka, paní doktorka Pochová, našla skvělou logopedku
paní doktorka Marcela Michaličková 3/4 roku mě teda naučila, jak správně mám tvořit větu, protože já jsem nedal dohromady celou větu pořádně. A, ne celou větu, a holou větu. Viď? Rody. No, zvrtná zájmena. A podobně. No, ale to je do dneška teda. No, když ho vlastně vynechá, tak ta věta vlastně dává úplně jiný smysl, že? Já vím, no, to je naštěstí teda ještě vidím a mám čtečku. Syn mi teda hlídá na monitoru na jevišti. Text. A bez toho bych teda nemohl vůbec existovat, jo. Jako na dlouhé proslavy a moderovat mezi písničkama, na to vždycky řeknu bráchovi, jo. Ale je to těžký, opravdu. Je to... Pro mě taky. Navíc teda pro mě to ještě těžší, protože já používám brýle a když si je sundám na tvoje jevišti, tak tam prostě nevidím. Řekněte mi, byl moment, kdy to vypadalo, že se nevrátíte na scénu po té mozkové příhodě? No, měl jsem z toho strach, protože já jsem nevěděl, co budu dělat. No, co by se taky dělal, když nic jiného neumíš, že? No, ale myslím si, že se mi to podařilo. Já jsem chtěl, jo, protože ten systém je zvláštní a to je na druhý povídání, to paní doktorka Michaličková to vymyslela správně. No, tak rozstříhat slova, složit. Pak je skládat dohromady. A vy víte, Vašku, co chcete říct? Jenom se vám to nedaří? V hlavě víte, co chcete říct? No, v hlavě to všecko je. Já to, ty texty prostě nemůžu, jo, ale to všechno ostatní mám v hlavě. To by někteří kolegové byli radši, kdybych to nepamatoval. No tak to je, to ti věřím, ale on opravdu si pamatuje všechno, jo. Jinak. Zda ty texty nejen, protože... To je zvláštní. Tam jde o ten slovosled. No to... Když jsme poprvé za mnou Zdeně Krytíř po té mozkové příhodě na Homolce, tak říkal, hele, když si to zpíval německy, rusky, anglicky, třeba tam zůstane, ale bohužel nic. Je tam prostě slepá kolej. A to je teda opravdu... Člověk, který se živí na jeviště, mluvím, zpívat, to je opravdu složitý. A já myslím, že se vám teda podařil husarský kousek. A musela k tomu být velká vůle? Potřeboval jste velkou vůli. A vy jste, Honzo, podporoval bráchu v tom návratu? Nebo to fakt byla jeho no, obrovská síla? Já myslím, že nejen já, ale i celá rodina bráchova hodně pomáhá, synovec, respektive syn, že jo. Celá kapela. Manželka Jarka a Vašek, syn. V podstatě celé naše okolí, moje rodina, tvoje rodina, tak jsme se nějakým způsobem spojili a děláme, co umíme. Já vím. Já mám ještě, Honzo, na vás otázku, protože vy jste s bráchou byl v autě, když se to stalo, a sám říkáte, že se vlastně ta mozková příhoda nedá rozpoznat. Já jsem to nepoznal, no. Já jsem se akorát říkal, jako proč nic neříká, jako. Přestal mluvit v autě. No, když jsem cokoliv komentoval, jsem si četl noviny, Vašek řídil, že jo. A to měl tu mrtvici a řídil a je úplně v klidu, takže nebylo co poznat.
Takže vy jste skutečně řídil podle pravidel z Prahy v době, kdy jste měl Moskovo měřic, mrtvici. No, po dálnici prostě furt je v pohodě. Já jsem si četl noviny vedle něho a v klidu. A vždycky jsem něco okomentoval o nějakým politikovi a čekal jsem na jeho reakci a nic. A když jsem se ho zeptal, tak on řekl, nevím. No ještě jsem měl dvě CDčka, které jsem chtěl dát Karlovi Černochovi, tak to jsem... To si pamatoval, že on veze CDčka, tak mu je dal, nic mu neřekl, Karel na něj mluvil a Vašek na něj koukal, že jo. No a pak jsem měl, to jsme den předtím jsme hráli v Litoměřicích kulturáku a můj brácha má, to jsme natočili den předtím. Den předtím jsme normálně to natočili. A ten druhý, tam jsem vyprávěl vtipy. A já jsem nebyl schopen to větu přečíst. Číst. Nebyl jsem schopen dát do přečíst. A teprve tam vlastně tam se... Jirka Adamec, režisér, tak řekl, helej, vem bráchu a jeďte do nemocnice. To poznal okamžitě, protože měl tu zkušenost. No. Už měl tu zkušenost. Takže kdybychom měli třeba teď říct, na co si dát pozor, tak je to jenom vlastně ta vlastně nezvyklá odpověď. Že nereaguje možná člověk. Možná nejen to, ono se to může projevit třeba i tím, že člověk napadá na stranu, no, nebo... Ono se to teďkon přichází teďkon, jo, takže poslední dva roky je to ten problém je tady a je doleva, takže to prostě je to při chůzi je to znát, no. Při vidličkou. A vidlička, no, a taky, no. Hele, tak máš ještě pravou ruku, viď? Tak je to dobrý. Máš velký comeback s písničkou Půlnoční. Pořád ještě tu písničku máte rádi, nebo už toho máte plný zuby? Tak jo. Já si myslím, že to už je... Já mám všechny rád písničky, které jsem naspíval a které jsem dělal na jevišti. Jo. Já si jich naspíval spoustu věcí, které bych na jevišti nechtěl, ale Půlnoční hrajem odpoledne na náměstí. Všichni zpívají s náma, to je... Ano, v létě. I v létě. A zase klika, že jsou to napsali kluci generačně mladší, je Dušan Nejvert, Jaromír Švejdík. No to by mohly být naše děti, no. No. Překvapilo vás to, když ta nabídka přišla? Od kluků z Umakartu nebo od Muchova, myslím, no, přímo? No, mě to překvapilo vlastně tím, že jsem se divil, že na mě sehnal Honza Muchov mail a napsal takový krásný mail, to byl jako prosba a nabídka, jestli by teda bratr nenaspíval do filmu tuhletu píseň, kterou přiložili jako demo snímek. A tak jsem si to pustil. No a na první poslech jsem si říkal, no tak to je velmi jednoduchá, zapamatovatelná píseň, kterou brácha, protože jako už těžko se učí nové věci. Jo. Takže se to nebude jako problém naučit. Tak jsem to Maškovi pustil a říkal jsem, hele, to je, do toho jdeme, to je jednoduchý, taky v tom filmu jsou vlaky a už jednou ty vlaky přinesly Oscara, tak to by byl hřích to neskusit. Tak jsme to zkusili natočit, to bylo někdy březen, pak jsme na to zapomněli. A v neděli dopoledne mě volali
na podzim. Na hlavní třídu do... Ne, na hlavní třídu, na hlavní nádraží. Na hlavní nádraží do... Do té kavárny, no. No. Slavný. A že mají zbytek materiálu filmu. Já to řeknu. Pan producent... No, vidíš to, teď mi zase vypadlo. Krátka natočit klip, ne? Pan producent, ježišmarja, no tohle to už jsem moc taky špatný. By zavolal, jestli by neměl Vašek v neděli čas jako zajet na nádraží hlavní do té Fantovy kavárny, že by že mu zbylo trochu metru filmu, černý materiálu, černobílýho, že by tam natočili pár záběrů na tuhle tu písničku. Jako reklamní spot. Že by se to použilo na propagaci filmu, což se stalo. No a najednou se stal zázrak. No. Když se to dalo na ten internet, tak vlastně ten internet to udělal. Vašku, to vaše gesto, pověstný, když zvedáte ty ruce na konci v té písničce, to jste udělal spontánně? No to udělal spontánně. To je spontánně. To vím. Já jsem totiž neviděl ten klip, jak to byl udělaný. A neviděl jsem, že už to dali na ten internet, na ty stránky. A volala mi dcera, která se narodila v tom 71. A říkala, už to viděl, táto? Já jsem říkal, co jsem viděl? Ty jsi to ještě neviděl? No to musíš okamžitě vidět. A tak mě navedla, no a... A přesně, já jsem si říkal, něco se stalo, jako něco se stalo, že to opravdu přišel ta píseň, ten klip a ten Vaškův projev do té atmosféry, do té doby, že to prostě jako ta rezonance v těch lidech byla obrovská. Ve všech těch generacích, od dětí počínaješ až... Vedle kamery jsem měl dlouhý papír a takovýhle písmena a tak jsem to... No, protože už zapomněl, že to natáčel v březnu. ale strefil jsem se potom, jako no... Opravdu. Ale ten váš projev, ten byl váš. To vám nikdo, žádný choreograf nepředepsal. Ne. To byl prostě váš. Můj bratr totiž už od začátku, když se hýbal i v té Alfie, tak neměl žádný choreografa a bylo to prostě jako z něho. Právě všichni jako kritici jako tenkrát říkali, že má přirozený projev. Že to nebylo nic naučeného, že jo. Takže on prostě takhle si to tam prostě zvedl ty ruce, no. Zvedl ruce a spůlnoční je vlastně adventní píseň. No. A co vás čeká teď? Stále ještě koncertujete? No doufejme. Viděla jsem, že nějaké koncerty stále ještě jsou. Akorát já si nejsem jistá, jestli budu ještě v době, kdy se budeme vysílat. Takže jaká je ta situace teď stručně, pánové? Plánujete koncerty? No, teď to vlastně můžu říct, protože to je informace, která je jasná. Vánoční turné, respektive půlnoční turné, který jsme plánovali na minulý rok, teda minulým roce mělo být 12 koncertů po celém Česku, tak bylo přeloženo z důvodu covidu na letošek, ale protože situace dopadla letos tak, jak dopadla, tak jsme věděli, že tak dopadne, takže hned vlastně s koncem listopadu jsme všechny ty koncerty zase přeložili za příští rok. Tak já vám přeju, Václave a Honzo, ať to vyjde, ať turné je příští rok, ať vyjdou ještě koncerty letos, ať se daří. A hodně vám, štěstí. Vám taky děkujeme a hlavně bychom to měli všichni přežít a udělat všechno pro to, aby jsme to všichni přežili. Děkuju. Děkujeme.